kam si povídají, má počkej za chvíli, jo. Tak se to dát, ne, to bude. To jsou komedianti, ty musíš vždycky dělat nějaký kraviny tam. Jaký se nečíká, ale. Myslím, že tady to říká, aby jsou to hlubi, jo. Ne, jako všechno, jo. Jako všechno, jo. Já už budu za ně, ty vole. Ale Radek Hlaváku, jak tam je úplně v klidu, vole, na to. No. Ty ruce tam založe. Říkají, že je tak hezký a vůbec. To mačká do toho, vole, to je hezký. Jo. Tamhle si tam to, máme někdo zemlý, ale. To jsem pokázal chvíli. Ty poblí ho, pozor. Tady se netočí hlava, tady je hezký. Kdy to měl tady? Hezký, hezký. To je jako nějaký úplný důvod, jaký? Ne, to je. Tak.